Dneska se budeme podívat na příměstský tábor Aeroškola, kde se učí základy filmu, střihu a kamery. Můžeme se tam jít podívat. Tak, co všechno se musí dělat v tom filmu? Tak záleží, jaké je to film, je to stop motion, tak tam jde hlavně o to mít dobře upevněnou kameru, ať ji máš, kde ji máš. To je normální film, jakože není to stop motion, tak asi potřebuješ stativ a kameru, nic jiného nepotřebuješ, hlavně je to potom o tom editovat. Tebe osobně nejvíc baví na dělání na filmu, střih, kamera, herec? Asi nejvíc být za kamerou, protože tam máš všechno pod kontrolou. Bylo to super, chodili jsme sem každý den od pondělí do pátku, takže 5 dní, od 9.30 do 4 odpoledne. A jo, bylo to super, hodnotím 9 z 10.